Thank you.
She's in your seat. Yeah. To je tuje. Tak já říkám jalovec. Ne, to je tuje. Okay, I think they're not.
říkala. Já to vyfotím. Капочки.
Mějte, buďte se, budu se mnout. Na tom přebojku můžeme udělat tu pintu, co jsme sídlo. A co je letní sídlo?
prostě nevím, že to tak trošku. Tam už je Ale já vám za to potřebuje třeba takové málí, no. Tak on to pojď dolů, jestli šelme, je tak, ježiš. Hele, kluci, spadnete tam muset. Dolů, Filipe, dolů. Vy jste se měli postavit před to, aby jsme vám vyfotili. A ne, že budete líst na sochy. Ten normální. Ten normální, opravdu dneska. Dolů.
já se nemohla. Kde to patří nicméně daleko. Taká mordor jako oko oni ví. No a já už hodně mám jeden, kde tady v obudu. Máme? Mám tady ten obudu v hodnou kraji. Thank you.
telefon. Počkej, až přejdou tady lidi, tak dejme si hledem a tam to vysvětlí. Ale holky, pozor na start. Thank you.
to aspoň bylo jako nějaký studijní Мы еще...
No.